Já jsem trošku přispěl ke sportovní hale, trošku jsem přispěl k dostavbě školy a chtěl jsem za to jenom jeden jediný dárek jako známý zkorumpovaný politik. A sice, aby obec Nové Veselí pro nás všechny, důchodce, maminky s dětmi, případně milence, zorganizovala takovou cestičku po břehu Veselského rybníka. No a byl jsem se tam nedávno, pane starosto, ještě když nesněžilo, podívat a chtěl bych vám, jako starostovi Nového Veselí, poděkovat za to, že tuto moji prosbu jste splnil. Na lavičce se sice těžko zakládá nová rodina, trochu to tlačí, ale na druhé straně Nové Veselí má 1200 obyvatel, populační explozi tedy potřebujeme a já vám chci poděkovat i za to, že jste mě slíbil, že tam budou minimálně 3 lavičky, no a když mě teď zvolili prezidentem, tak by mohly být i 4.